Patrně, jo. Včera mě málem přiletěla přes postel. Co jsem uchytala. Čekám holka, ty bys taky všude lítala. Není chvíli v klidu, jako. Spí s náma v posteli, že jo? On zase jde občas uspat sem, jo? Říkám, proč chodíš spat sem? Abych se trošku vyspal. Že ona se teď začala budit, my na to nejsme zvyklí, že? Ona se fakt, když se probudila, tak jednou za noc. A teď ona, když se ti probudí třikrát, čtyřikrát, já na to taky nejsem zvyklá, že? Na teď to koukni. Ne, ty jsi zvyklá. Všechno pověz. Všechno pověz, teď je. A kde je kočička? Ona odešla, že? Kočička odešla. Jsi já zamkl, my jsme přišli. No, to ona šla někam šmejdi. Zde. No. Nekuk? A na co bys seděla na puclíkách, že jo, když máš tady celou podlahu? No a jako fakt, já si s ní jdu sednout na ty puclíky. Ona prostě, ani úplně na ten kraj, ale ona bude sedět prostě na zemi. Ona nebude sedět na těch puclíkách. Kde jsem to viděla, aby seděla na puclíkách? Broučku, to je práce s tebou. Šup. No, na mě nehlej. A co ty teď, než trošku povyrostla, máš víc čas na sebe? Nebo seš pořád, jsem pořád u sebe, vnímám. Právě, že je čím dál víc se mnou. No, jak jsi říkala. Kouka, ona je teď závisláček strašný. Takže jako když jsi tady s tím sama, tak to je pořád taky u tebe, jo? No právě, to je to nejhorší. Když jsi s ní sama, tak pokud nespí, tak... Ona ještě není tak jako, že ona až začne stoupat k nábytku, až se spíš udrží, tak ona možná jako víc potom bude taková samostatnější, uvidím, no. A nebo bude prostě mama, nevím, co nadělám, jako. Bude po strejdovi. Strejda je taky mamánek? No jo. Obrovský. No ale víš co, jako ono je to občas fakt úplně takový, jako že... Člověk potřebuje něco udělat a nemůže. Jo, třeba takhle, když si udám do nosítka, tak dobrý, ten prach utřu, zametu, umyju podlahu a to, ale já třeba neumyju nádobí. Já bych potřebovala strašně umyt nádobí, jenomže s ní prostě nemůžu, jo, protože ona, ručička má, mi tam to chňapé, že všechno mi zhazuje, všechno mi bere. Nebudí, no. A jsi podá ve střehu, viď? Jo. Já mám strach, jak přeletěla přes tu nohu, víš? Ale kdyby se prašila tou hlavou třeba o to pucle aspoň. Ne, ona sleze z podložky a švihne sebou nohu. Tak... A co dělá jste? Ona mě strašně štípe. Nejhlavně, když má hlad, tak to ona prostě, ona mě chytne a ona mě tak doštípe, jako už to je něco.